Strana 26, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Všechny tři nádoby na obrázku jsou naplněny ze dvou pětin vodou. Kolik vody je v jednotlivých nádobách? Tak tohle to bude chtět nějaký zápis. Všechny tři nádoby. No, jaké tři nádoby? Tak vidím zelenou z. A na ní je napsáno, že má objem 1 litr. Potom vidím takovou fialovou a na ní je napsáno, že má objem 2 litry. A ještě vidím modrou a na ní je napsáno, že má objem 5 litrů a jsou naplněny, jo, jsou naplněny do dvou nebo ze dvou pětin vodou. Takže ne celé, ale jenom dvě pětiny. Kolik je v jednotlivých nádobách? Dvě pětiny z jedničky, to neumím. Tak si to budu muset převést na nějakou jinou menší jednotku objemu. Co takhle na decilitry? Takže jeden litr rovná se 10 2 litry to je 20 decilitrů a 3 litry to je 50 decilitrů. No a teďka to zkusím dvě pětiny z deseti. Takže to jsou 2 x 10 děleno pěti rovná se dvě, hele, rovná se čtyři. Takže tady v té zelené nádobě jsou 4 decilitry vody. Tak já to zkusím i tady s tou fialovou. Takže tady to je dvě pětiny, ale z 20. Takže to je dvakrát jedna pětina, dvakrát a jedna pětina, 20 děleno pěti rovná se 4 a tak to je 8. Takže tady v té fialové nádobě je 8 decilitrů. Tak a dvě pětiny z 50 za 50. Vy počítáte asi rychleji, 2x1 pětina, 2x50 děleno pěti, 10. Takže to je 20, 20 decilitrů. Tak, hm? jsem sám zvědav. Vzal, jo, takhle to posunu, výborně. Fy. Jasný, máme to shodný bezvadný, tak se podíváme, na to máme Ačko, Bčko. Kolik vody musíme do každé nádoby dolít, aby byly nádoby plné. Tak, do fialové. Celkový objem je 10 decilitrů a už tam mám 4, takže když je odeberu, tak 6. Takže tam dolévám 6 decilitrů. Tak, do té fialové celkem 20, už tam mám 8, doleju, doleju, doleju 12 decilitrů. Modrá 50, celkový objem 20, už tam mám 30 decilitrů. Tak já to mám bez těch decilitrů, kdybych psal celé odpovědi, tak tam ty jednotky určitě dopíšu. Tak 6, 12, 30. Výborně. No a co to C? -čko? Kolik vody budeme potřebovat na doplnění všech nádob celkem? Takže jo, tady u té fialové 6 decilitrů plus 12 decilitrů, to už máme 18, plus 30 decilitrů, 18, 40, 48 decilitrů vody mě bude stačit na dolití. Výborně. Tak fajn, tohle byla docela zajímavá slovní úloha, především v této první části, kdy jsem si musel převést na nějakou menší jednotku objemu, abych to byl schopen vůbec počítat.